Ahoj děti, dnes máme matýskovou matematiku otevřenou na straně nadepsané 8, prázdný trojuhelník, začínáme prvním cvičením, vidím zde delší zadání, tak si ho prosím přečtěte. Přečetli jste přečti, utvoř otázky a odpovědi a napiš. Menší, větší, rovná se. Takže budeme porovnávat. No, abyste toto cvičení zvládli samostatně, tak si pomocí cvičení interaktivních připomeneme nějaké dovednosti. Takže porovnávání. Takže tady vidím osm uh -huh, letících vrabců a tady. Osm sedící. A to mi tady nedrží. No, bodej by drželo, protože nejdříve musím dát znaménko. Rovná se osm. Tak, jako když to píšu zleva doprava, budu skládat. Tak, osm je. Jasně, více než tři. Tak, zkuste mi to nadiktovat vy. Osm zrovna znamenko větší, menší rovná se, tak které je méně než, jo, je více, kdo pak mě to tam špatně doradil, než 6, tak ještě jednou. 4 je méně než 8, tak Připomněli jsme si porovnávání, a teďka další. Jícečko, tak a tady je nějaký výrok. Pozor na předložku, když to budeme číst. Ukrmítka je pět síkorek a osm vrapců. Na co se chceme zeptat? Mhm, Který ptáčku je ukrmítka více? Takže vyberete, vyberete, nebo méně, pardon, vyberete porovnání. Vybrali jste toto zelené. Pět je méně než osm, takže u krmítka je méně síkorek než vrapců. Tak, zase čteme. Pozor na předložku. U lesa létá osm síkorek a dva vrabci. Tak, kterých ptáčků létá u lesa? Více, kterých méně? Co vyberete? Hmm. Takže síkorek tam létá více, osm je větší než dvě. Ještě pozor zase na předložku čtení. U pole létá osm síkorek a osm vrapců. Tak, kterých ptáčků létá u pole více? Kterých méně? Hmm. Ani jednech. Stejně, 8 rovná se 8. Tak, připomněli jsme si nějaké dovednosti. Já si myslím, že v tuto chvíli jste schopni vyřešit toto cvičení úplně samostatně. Takže, prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jdeme na to řešení. Tak pokusím se ho zvětšit. Tak, takhle a už to držím, výborně. Tak a vy jste četli, tvořili jste otázky a odpovědi a od zhora dolů jste doplnili porovnání. 8 je více než 2, 8 rovná se 8, 5 je méně než 8, 8 je větší než 6. Máte to také tak? Bezvadný, tak já si myslím, že jste se jenom zdokonalili v porovnání čísel do osmi.